Dobré ráno, zdravím vás všechny, kdo i v sobotu ráno se vzbudíte a dáte si sprchu a skočíte k monitoru a jdete si zacvičit. Moje jméno je Aneta Daňkovská, většina mě znáte, ahoj, zdravím mamku, jedna z prvních. Zdravím, ahoj. Takže zdravím vás všechny, kdo přicházíte k obrazovkám i v sobotu ráno, kdo vstanete, skočíte do sprchy a přidáte se tady k vysílání, který jedeme už 33 dní. To mně přijde jako krásný, vyrovnaný, pro mě magický číslo 33. Představím se, pracuju pro kvantovou terapii. Spolupracujeme na projektu 5 dní čistící workshop nebo kurz, při kterým se vlastně lidi učí navzájem čistit, takže se tu techniku vlastně učí společně, my jim v tom vlastně pomáháme, plus jsou čištění námi, zkušenějšími a probíhají tam různá ještě fyzická cvičení, mentální cvičení, emoční cvičení, při kterých se vlastně ještě vytahují na povrch věci, které by třeba zůstaly ve stagnaci. A mně to přijde jako skvělá kombinace, že je to komplexní. Nezabýváme se jenom mentální rovinou, nebo jenom fyzickou, nebo jenom duchovní, nebo jenom emocionální, ale propojujeme to všechno do jedné, protože tak je to přirozený. Takhle to jde vždycky stejně ruku v ruce. A my ani jednu z těch stránek neopomíjíme a tím mi tady ten 5 dní kurz přijde velmi, velmi komplexní. Tak. Co ještě, čím se ještě zabývám? Teď aktuálně plánuju dětský tábor, na který se moc těším, kde prvky kvantování vlastně jsou běžná věc pro děti, které chtějí. Děti se můžou zabývat svýma životníma cílema, přáníma a můžou na nich vlastně v klidu pracovat pomocí tady těch technik, které jsou snadné právě i pro děti nebo zrovna pro děti. A myslím si, že kromě právě tady těch technik si tam děcka užívají fakt takový krásný plynutí se stejně naladěnýma lidma. A i když je někdo naladěný trochu jinak, tak tam vlastně jedeme v tom, že každý jsme originál, každý by měl být sám sebou a to, že zrovna vyčnívá a vypadá jinak nebo chová se jinak, je prostě jeho takovost. A tady tím vlastně jako já učím děti k tomu přistupovat, takže ať se nám na táboře objeví kdokoliv, tak vlastně tam je přijatý se všem všude takový, jaký je. To mně přijde hodně důležitý a krásný a léčivý pro děti a pro celou společnost, pro to společenství dětí, co se tam sejde a podobně. Tak a pak ještě jedna akce, co se chystá s kvantovkou ve spolupráci se mnou, je kvantový kemp a tam já se budu věnovat právě částečně dětem, částečně ženám a částečně jeden den nebo jeden večer tam chystáme putní chýši, na kterou se hodně těším, protože to je medicína sama o sobě i bez kohokoliv, kdo by intervenoval, je to prostě dar starých kultur. Tak a já ještě chystám Jsem s lesem, což je projekt, který proběhne na konci května. Všichni už asi víte, setkání v lese, kde vlastně přespáváme 3 noci a poslední noc si každý může přespat někde hluboko v lese sám, tam, kde si vybere své místečko a zažije to v souladu s přírodou, bez těch obav, co se kde šustne, ale uvolnění, protože předtím budeme dělat hluboká cvičení, intenzivní přípravy na to, aby to proběhlo zajímavě a příjemně. Tak. A potom ještě jeden projekt, který funguje a krásně už běží, nebo bude běžet zase po karanténě, a to je Liberecká Sudbury škola. To už je taky mimo kvantovku, ale tam já spolupracuju a přijde mě to
jako top projekt, kde se vlastně děti učí, nebo děti se učí. Děti můžou být takový, jaký jsou, a prostě se jenom následují jejich vnitřní impulzy a podporují se. A to je to učení, to je vlastně ten život samotný, život jako takový, skrze který se my lidi učíme, konkrétně tady v té škole děti, ale i my dospělí se učíme s nima. Takže to je, to mně přijde jako geniální, geniální věc. Když máte malé děti a uvažujete o nějakým alternativním druhu vzdělávání, tak koukněte na sebeřízené vzdělávání nebo Sudbury, Liberec a podobně. Určitě vás to navede do zajímavých vod. Tak, konec povídání o mých zaměřeních, kde všude se můžeme potkat, a pojďme zpátky sem. Zajímá mě samozřejmě, jak to pokračuje se sprchou, jakým způsobem se s tím setkáváte. Já třeba na sobě mám vypozorovaný, že jak je menstruační cyklus, tak mám určitý období, kdy na sebe chrstnu tu studenou vodu 1-2 a pak mám momenty, bývá to většinou před menstruací, kdybych si na sebe valila jenom teplou vodu a pořád se hýčkala. Nikdy si to dovolím. A někdy taky ne, někdy postupně zmírňuju tu teplou, až to přejde do studený a dám si třeba kratší dobu. A je to krásně osvěžující i tady v těch obdobích, ale dávám na to zřetel, respektuju svoje tělo a dám si to třeba kratší nebo tak. Takže kdo byste tady na to téma narazil, tak klidně opravdu sami sebe respektujte, nemusíte si říct, jo, ale Aneta říkala, že bychom měli každý ráno úplně přesně stejně nebo čím dál víc. Dejte si svoje vlastní limity, hranice a proměňujte si je podle svých potřeb, abyste byli naladěni na své tělo a ne na nějaký myšlenkový vzorec, protože to pomáhá. Tak to je sprcha, klidně zase pište do komentářů, jak se s ní setkáváte. A zajímá mě challenge, která byla včera, dovolování emocí druhým lidem. Když má někdo emoci okolo vás, třeba se to i týká nějakého buď to konfliktu s váma, nebo nějaké situace, kde jste i vy, tak jak reagujete? Dovedete těm lidem dovolit tu emoci, nebo se snažíte uklidnit, zastavit, jo? Ať je to pláč, strach, vztek, cokoliv. Tak jak reagujete? Jo? Takže to byla včerejší výzva, takže klidně pište, jestli jste se s tím včera setkali, jestli nějaká taková situace nastala. A dnešní challenge je propojení včerejší a převčerejší, kdy vlastně pozorujete, stihnete pozorovat obojí. Jo, je to trénink, takže buďte k sobě hodní, když to nebudete stíhat, to reflektovat, ale zkuste, když nastane nějaká emoční situace, tak dovolovat sobě to, co prožíváte, tomu druhému, co prožívá, a ještě sobě, co prožíváte ohledně toho druhého, co prožívá. Jo, celou tady tu spletitost těch vláken, která nás potom ovlivňují, a je zajímavé potom vidět, jestli nás ovlivňuje, když třeba náš protějšek, jestli jsme tak emočně provázaní, že když protějšek spadne třeba do smutku, vzteku, něčeho, takže my musíme to nějak vyvažovat, nebo tam musíme skákat taky. Jsou tam různý vzorce, jak to každý to máme nějak. Tak je to zajímavé vypozorovat a až vlastně do toho jádra, proč to tak máme, a pak to třeba změnit, pokud nám to nevyhovuje. Takže buďme pozorovatelé emocí, jak na naší straně, tak na straně vašeho okolí, a klidně pište zase vaše postřehy, na co jste přišli. Přijde mě to jako hodně užitečný cvičení, mentální, emoční, analytický. Tak, to je všechno, co se týká challenge, a pojďme se připravit na cvičení, takže se posadím rovně. Několikrát se zhluboka nadechni, vydechni, uvědom si, že máš před sebou teďka nějakých pár minut, kdy věnuješ sám sobě. Svýmu propojení se svým tělem, se svým cítěním. Tak,
Posílíš svoje tělo, posílíš svého ducha, posílíš svoji imunitu, protože ta se týká ducha i těla. Tak a jdeme rovnou na aktivaci. Dáme si lva. Lva už většinou znáte. Akorát mě asi potřebujete vidět prvně z boku. Takže na lva se posadíme zadkem na paty, ale máme zapřený nohy za špičky a s nádechem, hodně hlubokým nádechem, potom jdeme do hřbu jako lev, po nádechu hřmeme a zatneme drápy, zvedneme se ze zadkem, jdeme dopředu, vyplazíme jazyk a koukáme se směrem nahoru, jo? Takže to potom vypadá tak a můžete, kdo už to znáte, můžete jít se mnou, dáme to dohromady třikrát. Takže pojďme hluboký nádech. Tak to byl lev. Lev mně přijde právě výborný, co se týká těch emocí, tak za prvý vás to může rozesmát, za druhý to může být zajímavá kompenzace nějakých zaseklých vzteků. A jo, často máme ty emoce zaražené tady, že něco bychom chtěli říct, ale neřekneme, protože by to mohlo zranit, nebo naopak to říkáme moc často a zraňujeme moc často, takže jakoby přes tuhletu dráhu, když ten zvuk bez obsahu vyndáváme ven, tak je to léčivý samo o sobě, taky to posiluje imunitu a podporuje to hlasivky a taky náš hluboký dech. Takže to byl lev. A teďka pojďme do stoje. A jestli vy mě uvidíte, neuvidíte. Tak. A půjdeme s klepáváním. Začneme u hlavy a jako kdyby jsme ze sebe chtěli sklepat nějakou vrstvu nějaké hmoty, kterou už nepotřebujeme. Představíme si, že padá někam do nějaký čistírny a takhle jako kdyby jsme chtěli prvně z obličeje sundat všechny masky. Jo, pracuji dlaněma. Z vlasů, z krku, jedna strana, druhá strana, ještě oběma můžeme, teď ruce od ramene, propoj to s dechem, výdech, zbavuju se nečistot, zbytečností. Teď ze předu, přes prsa, přes břicho. Přes boky. Přes záda. Pravou nohu přes stehno. Přes zadní stehno. Přes předek nohy dole na holeni až k nártu. Přes lítka ze zadu. To samé na druhé straně. Můžeme vyklepat, abychom se douvolnili a pojďme na dračí dech. Takže se postavíme s širším postojem, pánev je podsazená, páteř vede vzhůru a dáme si 20krát, až kolikrát chcete, kolikrát cítíte, že to ještě jde. Půjdeme s nádechem vzhůru,
tam zadržíme dech a potom se zadrženým dechem za zády pumpuju, u toho pumpuju nohama, potom připlácnu ke stehnům, vydechnu, jako když si představuju, že dýchám oheň. Takže hluboký nádech. A vydechnu krásně, jako kdybych plivala oheň. A dokončím. Pojďme na dechové cvičení. Potřebujeme si pročistit nos. Takže pojďme pročistit, aby se nám dobře dýchalo. A prudký vydechování nosem. Pojďme teďka na to, takže si dáme hluboký nádech a 30krát a 60krát prudce vydechuju nosem. Uvolním, pozoruju, jaké nám na mě má účinky toto cvičení. A dáme ještě jednou, zase 30krát, až kolikrát chcete, hluboký nádech. A povolím a rovnou zkultivujeme tuto napumpovanou energii. Použijeme pravou ruku na cvičení dechové nády Shodhana. Začínáme nádech pravou, výdech levou, nádech levou, výdech pravou. A pořád do kolečka, výdech a nádech každou dírkou. Pokračujte ještě chvíli ve cvičení, zase to podpořím a účinky, které právě teďka prožíváte. Právě teď propojujeme pravou a levou mozkovou hemisféru. Právě teď pročišťujeme energetické dráhy v těle. Právě teď posilujeme imunitu horních i dolních cest dýchacích. Právě teď kultivujeme svoji energii. Pomaličku dokončíme tak, že zase vydechneme pravou nosní dírkou.
dýchám volně. Tak a můžeme jít cvičit fyzicky. Takže prvně půjdeme do kočky, kterou známe, a potom projdeme ještě dalších 5 cviků. Mezi nimi bude ještě jeden, který už jsme jednou cvičili, možná trochu v jiné pozici, ale ten princip znát taky budete. Takže 6 cviků z jógy poměrně jemných, které jsou zaměřený na naši páteř, protože to je gro celého proudění energetického v našem těle. Není tam jenom nervový kanál, ale vlastně ty nervy jsou na jemnějších rovinách propojený právě s energií. Nervy jsou vlastně elektrická energie, takže probíhá jimi elektrická energie. Jsou to vlastně kabely, takže to vyzařuje v podstatě díky tomu proudění tou páteří. Když je páteř rovná, když jsou kabely rovný, tak to může proudit dobře, bez jakýchkoliv překážek, bez jakýchkoliv bloků. Takže na tom teďka budeme pracovat, budeme různými způsoby podporovat naši páteř a svaly okolo ní. Takže jdeme na to. Takže začneme kočkou, dáme si jenom jeden cyklus. S nádechem jdeme vzhůru, s výdechem se opřu kolmo o podložku rukama i nohama a rovnou do výdechu, kdy vyhrbím hlavně bedra. A do nádechu, kdy prohnu hlavně hruď. Můžete cítit oblast ramen, oblast beder. A páteř jako jeden celek, spolupracující. A naposledy vydechneme a s nádechem už jdeme do kleku a s výdechem do sedu na patách. Tak, pokračujeme dál. Posadíme se s nataženýma nohama před sebou, s rovnými zády, tak jak jsme schopni. Propleteme prsty, natáhneme před sebe a představme si, že tady před náma je velikánská klika od nějakého mlýnu a my s tou klikou budeme točit pomocí toho psoasu, toho svalu, který vlastně nám umí určovat pozici trupu k nohám a pomocí dalších jiných svalů, ale psoas bude aktivní. S tím, že jdeme s výdechem dopředu a zapamatujte si, jakým směrem budete točit, protože pak budeme točit ještě opačným směrem. Takže já teďka budu točit v protisměru hodinových ručiček. Nádech dozadu, výdech dopředu. A že jsou rovnoběžně s podložkou. Cvičíme v souladu s dechem a docvičíme, na chvilku povolíme, uvolníme ruce, nohy, břišní svaly. A jak jsem říkala, dáme si to ještě jednou, akorát pospátku, takže nastavíte si ten správný směr. Já teď, když jsem jela proti směru hodinových ručiček, teď pojedu po směru hodinových ručiček. Tak. Takže jdeme s nádechem dozadu. Výdech.
Tento cvik podporuje i ledviny, takže můžete vnímat i zahřívání celého těla. A dokončíme, zase si dáme chvilku odpočinek, nějakou úlevovou pozici, která vašemu tělu dělá příjemně, klidně i v leže. A přejdeme do stoje. Dáme si normální rozkročení zhruba na šířku ramen, dáme ruce v pěst, pravý úhel mezi vlastně v lokti, mezi předloktím a horní částí paže. A s nádechem půjdeme do otevření a s výdechem dopředu. Paže jsou zpevněné. Představuju si, jako kdybych do něčeho tlačila, jako kdybych odtlačovala, otvírala okenici a s výdechem se zase vracela. Pracují mezilopatkové svaly, ramenní svaly. Pánev je podsazená. Bříško zatažené. Naposledy a s výdechem zpátky a povolím. Dáme si úlevovou pozici vyvěšení trupu s hlavou dolů. Tady si můžeme dát širší stoj rozkročný a jenom pomaličku, pomalu zroluju dolů. Až do vyvěšení, kde můžu jen tak volně s rukama zaplandat. S hlavou zaplandat. A pomaličku s nádechem zpátky. A pokračujeme dál. Položíme si, tady ten cvik právě už jsme cvičili, položíme si palce na klíční kosti. A budeme vlastně něco jako kdybychom plavali prsa, ale po desce stolu, která je přesně pod těma rukama. Takže nepůjdeme nikam nízko, ani loktema, ani rukama. A jdeme s výdechem dopředu, s nádechem od sebe, na něma od sebe. A tady se vlastně vracím zase na ty klíční kosti. Cvičím v souladu s dechem. A naposledy. Povolím a dáme si to ještě jednou, akorát v obráceném směru, takže pokud jsme šli prvně takto, tak teďka půjdeme takto. Zkontrolujte si postavení vašich kolen, jestli nejsou příliš propnutá, dejte jim uvolnění.
A naposledy. A pohy. Tak zase si dejte na chvilku úplnou úlevu pro ta místa. Teďka jsme hlavně pracovali s mezilopatkovýma svalama, ramenama, trapézem a celýma pažema. Takže ta místa prodechněme, uvolněme, pokud jsou z toho cvičení nějakým způsobem už procvičený a může to i trochu bolet, tak to chvilku nechte uvolněný. A pokračujeme dál. Dáme ruce v tý. A stojíme zhruba jako ramena nebo trošku širší. A budeme se pomaličku přetáčet na jednu stranu a přetáčíme se i z koleny, i z boky. Jo? Takže vlastně jediné, co zůstává směrem dopředu, jsou chodidla. Zbytek se protáčí přirozeně za páteří. S výdechem se vždycky přetáčím. S nádechem jdu na střed. Uvědom si rotaci celé páteře, zatáhni bříško. A ještě na každou stranu jedenkrát. Povolíme. A ještě jeden cvik, poslední. Zase budeme cvičit v pozici s rukama v kýl. A zase první vysvětlím. Budeme se uklánět, můžeme si představit, že stojíme mezi dvěma rovnýma deskama. Ze zadu a ze předu jsou ty desky. A my se s výdechem ukláníme pomaličku mezi těma deskama. Na jednu stranu s nádechem zpátky. Ještě vysvětlím chyby. Neměli bychom jít dopředu, neměli bychom se zaklánět, opravdu bychom měli být rovní, jako ty desky. A nespadnu tam, takže by se mi nějakým způsobem vybočovaly kolena nebo boky. Ty stojí pěkně rovně. A jdu jenom tou páteří a jenom těma břešníma svalama, zádovýma svalama a pomaličku zpátky. Nenechám tam to tělo jenom tak jako viset, ale opravdu pevně s výdechem do krásného úklonu a s nádechem zpátky. A naposledy, tak abyste měli zacvičeno na každou stranu stejněkrát. A pomaličku povolím. Tak, dáme si ještě katu pranám. Dáme si ho dneska jenom jednou. Takže se posadíme na paty. A s nádechem jdeme vzhůru. Výdech zajíc. Zádrž dechu pídělka. Nádech kobra. Výdech hora.
Nádech sportovec a vítěz. Výdech předklon. Nádech mírný záklon. Výdech předklon. Nádech sportovec. Vítěz. Výdech hora. Nádech kobra. Pídělka. Zajíc. A jdeme vzhůru. A výdech na středu. Procítím účinky cvičení. A rovnou se posadím tak, abych měl rovná záda. A ještě předtím, než si zaspíváme OM, tak si mírně poklepeme po hrudi s takovým neurčitým výdechem a zvukem. Všude tam, kde cítíte, že je to příjemné, tak všude po hrudi aktivujte svůj dech, svoje plíce. Tak. A teď si pojďme dát společně třikrát mantru OM. To už známe, myslím, všichni. V mžiku si jenom představte, jak tady všichni společně sedíme na té planetě, jak se možná přidáváme, nebo určitě přidáváme ke skupinám třeba mnichů nebo dalších meditačních skupin, které na tom pracují jako štafeta každý den, od rána do večera, zpívají různé mantry a udržují se vlastně v takovým mírným tranzu a šíří vlastně tuhle vibraci neustále kolo nás a my se k ní teďka pojďme připojit, stejně tak, jako to dělá slunce, taky neustále tu vibraci vydává, takže se pojďme s touhle vibrací sladit všichni společně. Takže hluboký nádech, můžeme si propojit palce ukazováky. Ještě si můžete nechat zavřené oči a jenom třikrát si v duchu nebo na hlas zaspívat v hinčtině slovo mír nebo v češtině klidně. I v hinčtině to zní takto. Šanti, šanti, šanti. Tak. Díky za to, že jsme se tady mohli dneska znova potkat. Přeju krásný den. Přeju krásný pozorování těch emočních dějů v nás a okolo nás. A zítra se tu potkáme v neděli znovu. A těším se. Dneska večer bude znova meditace s Pavlem Vondráškem o 9 hodin.
Užijte si den a ahoj.